Budeme vyzkoušet Firmina do víkendovky. Sice trošičku opožděně, ale ty karty jsou tak drahé. Já jsem chtěl Felixe, ale nemám bohužel na něj vůbec jako coinově. Takže jsem byl nucen vyzkoušet levnější variantu a to je Bobby Firmino. Takže půjdeme na to. Ale... já chci mít kámo útočníka, teda útočníka, chci mít záložníka, který umí vystřelit. Kunku? Cold. Ještě, že tě tady mám. Názor na Sancha. Výborně. Já tam viděl samý ty stejné věci, co tam vidím už několik zápasů. Neuvěřitelný, jako budu tam taky, ty vole, až bude mít ACL. Tak ho pošlete k nám na hostování. Dívej se, vole, jak u nás wonderkidi jako září. Nepracuju v EA Davis, takže nevím, jak jsou, jak to mají v plánu udělat. Pravděpodobně spíš se začíná obráncema. Vrátí se prostě až na fulltoty, co budou v pekách. Tak. Budu v tom nejlepší na světě. To rodím. Štěpáne, teoreticky. To nemohu. Dneska cítím, že bude dobrý den. Bude W streameček, bude dobrý fotbal. Colson. Aha, ok. Než obvykle. Sawa! Kámo, ona má geniální ty trively. To je hotovo ta Sawa. Vyjde vůbec, nebo místo něj byl Ashley Cole? Nevím, Janiku, že mělo být vůbec nějaký SBC od Jarzyně, ale někdo to tady vaflil, člověče, v týdnu. Jarzyně podle mě nikdy neměl mít SBCčko. To není FIFA 23, Lil bro. Jsme nějaký tým Chulit Muhammed, ne? To jsem nemusel dělat tohle z toho, ale OK. Ale vole, jako když jsem viděl Trenta, tak trošičku... i když ono to není špatný asi upřímně ten Trent, on nebude zas takový debil už. On asi bude hratelný. Ale vole, Frimi... to je hezká zpráva, ty vole. Kámo, já si nepamatuju, že by sem přišel někdo nový a napsal mi, že mě rád poznává. Ještě předtím? Nebo by to lidi neřešili? Firmino? Kámo, hýbal jsem tam na tu stranu. Cold mo. Fuck. Kámo, ten s tím Eusebiem? Kámo. Paolo, grande, grande, grande. Protože já vím, že ho udělám, vole, pak mi něco padne a hrát ho nebudu. On je levák, no, tak to je trash. Dívej na ní prostě.
Dobře, Momo. Jo, přesně tohle dělá trend, no. Po ní toužili, jo, ale... Centurion Call, kámo, to je třeba karta, která mě hrozně mrzí, že jsem si ještě nezahrál. A tady ten typek je dobrý. Teď. Máš záběž. To jste nikdo neviděli, jo, tohle z toho, to jsem chtěl. Teda vlastně. Výborně, Kenny. Hokej v roce 24, to je extrém. Ali, Ali. Nepostoupil Ondro, bohužel jsem nestačil na Lukimena. Ty ne, ale furt seš ty vole jakože... Máš do Prahy kolik? Dvě hoďky? Ani ne? Hoďku a půl třeba? Jakože strašně hezký góly dáváš, kámo. No hurá. Jsem se dozvěděl, že to písky s ohledem na to, jaký rozhodčí jsou kolikrát proti nám tuhle sezónu. No to bylo hlavně to bylo strašně vtipný. Já nevím, jestli to někdo koukal na tom, u toho varu. Tam jako... Kámo, to je hrozná rychlost, jak ten Mbappé se otočí, ne? No, hurá. Výborně, Sone. Nice. On tam má podle mě plat jak třeba nejlepší hráči v Premier League, ne? Když jsou, vole, KDB a tak. Sterling taky u nás bere asi 3 kila. Strašně věcí, no, nebo porovnat strašně moc jako věcí. Pokud nejseš asi úplně jako Loiza, jo. Hezky. Palmer a pod něma Kunku. Koula si možná udělám na RTGčku. Během to ty. Jsme asi prohráli, kluci, no. Ještě půjde. Sawa. Kunku. Kunku. Hold, hold. Ale ty vole, Kurtovou na hrotu by si zdal, co? Shame on you. Je mi to úplně jasný. Rubena dýše. R1 Merchant. Spoza vápna bude končit na břevně na tyčce. Confident, ale byl bych radši, kdyby se hrál na Stamfordu, no. Když si nám dá, vole, Nuně Z-trick, vole, tak se oběsím. V Robloxu samozřejmě. Výborně, Firmino. Dajk, vidíč. AI Van Dijk je moc silnej. To je v piči.
Vamos. Yes. Ty vole, ale jako potřeba bych nějaký RQčka, vole, za 3/4 hodiny, vole, vaří Spurs. Nedělej to, Lil bro! Dobrý. Jako už jsem viděl, kámo, jak se zastavuje na tom, The Bronx, počkej. To bude Čech, to je snipe, to já poznám. Jako CJ9, to nebude Čech. Ty vole, co to je za tým? Já jsem ho chtěl dát kapitánem, i když ono by to dopadlo, kámo, stejně jak s Alvarezem. Já jsem ho chtěl porazit. Bape Hansen bez Ginola. GG. Chulit Kunde na CDMku, jo. Teď. Ano. Nice one, kluci. Několik piků, několik peků do sbírky. Firmino, úžasné, čověče. Mám 100 chutí si ho nechat, ale on 100% jako dropne. Takže není úplně důvod. Goly dal 2-3 asistence, on teda jako nemá ani trivelu, ani finesu, takže jsem to s ním neskoušel. Ale brání až jako moc dobře na to, jaký má nic moc čísla. Jako Putias to není. Ale možná brání líp jak ona,